Kluk říká, kdyby něco, tak nic. A jen tak zlehka, pimpa. Takže čus, dámy a pánové, už je to neskutečně dlouho, několik let, co jsme se spolu neviděli tak na YouTube. Tak věřím, že teď, když zase s těma videjma začnu, že zase s těma jen tak neskončím, že si budete koukat, že vám to něco dá. A kdyby něco, tak samozřejmě nic se neděje. Dneska zrovna to vyšlo tak, nevím, jestli mám říct blbě nebo dobře, že jedu nohy. Teď poslední dobou jsem začal jezdit nohy dvakrát týdně, nevím, jestli je moc nebo málo. Každý se k tomu může postavit jakkoliv chce, já jezdím dvakrát. Jeden trénink je takovej, dá se říct, není jako lehčí, ale je lehčí. A ten druhý je o něco takový víc tvrdší. Takže se budeme podívat na ten první, trošku se rozcvičíme, že už nejsme nejmladší po těch letech. A jdeme na to. Takže jsem rád, že jste tady, doufám, že vydržíte až do konce. A jdeme na to. Takže ti, co mi znáte, moji rozcvičku, tady to bylo vždycky jenom tady to, teď už se rozcvičuju trošku více, ale říkám, to záleží na vás, někdo se rozcvičuje víc, někdo míň. Já se trošku protáhnu, dělám pár dřepů, někdy si mám trošku kolo, takže teď tady v tomhle tréninku začínám vždycky hamstringama. Takže si dáme zakopávání v leže, tam ani není co tak vysvětlovat. Prostě si to vysvětlejte, pojedeme trošku možná těžší váhy, třeba takových 8 opakování. No. Zrovna zakopávání je více, jak samozřejmě víte, máte v sedě, tady bleže. Tady ten zrovna, co máme tady ve fitku, není úplně ideální. Ale já se nic dělat, že? Takže žádné vymluvy, vydýchat, napít a jdeme dál. Připravení, jenom na další kolo. No vidíte, jak jste šikovní, jak se vám chce do toho, jako mě. Hamstringy za nama, teď pojedeme tady na hojstu, takový je dobrý předkopávací cvik. Zase se trošku rozehřeme, že? Takže naložíme nějakou váhu. To je málo, tak přidáme trošičku více, se trošku aspoň nějak rozhodíme. To není úplně moc jednoduché. Jo, taky ještě je také úplně lehké, tak ještě zkusíme přidat. Samozřejmě o tu váhu nějak ani nejde, každý podle sebe, že někdo může jít s jednou nohou, někdo s dvěma, takže si dáme taky jako 10 takových svižnějších, tak si trošku zahřeme na ty kolena. Tak. Takže máme takovou zahřívací sérii, teď se pokusíme něco přiložit, to bude vymyslet něco a jdeme dál. Takže kolena zahřáte, to vždycky vymyslím já, tady gumou. Tady už pevnější jako není, někde si ji prostě uchyťte vzadu. Já jde vám třeba tady za sedačku, takhle se můžete podívat. No a tady takhle dolů, že? No, celkově cvičení s gumou je hrozná změna, když cvičíte jenom včinkama. Můžete si dát lehčí váhu, použít tam gumu a to pnutí je prostě fakt super. A tady třeba zrovna u těch nohou je to prostě hrozně příjemně cítit, jak to pálí. Jo? Takže já to teď zkusím, jestli to takhle půjde. Mělo by to jít, no. Nejhorší je na to vždycky nalez, že? Takže počkej, to dám nalez. Některé prostě stroje, nevím, jak to vymýšlí, nebo... Takže, jedna,
Říkám, někdy určitě zkuste. Takže všechno tam je. A kolik dáme? 5, 8, 10. Hej no. Tak si pojďte. Matno. Vyjde. Vylez z toho. Trošku vydýchat. Napít. Tak jdeme na další sérii. Princip je zase ten stejný. Necháme tam tu tmu. Váha, co se vejde. Protože za ty roky si musíte nějak poradit. Takže mám tu dějistě už ne. Já tady budu potom už navíc. Chci, aby to bylo dnes. Hejden, dělej, jestli můžeš. Je to příjemná změna, ale říkám, když máte před sebou takový kus ženské krásné, tak je to hodně jednodušší. Pitný režim je důležitý. Takže, říkám, těch variant je hrozně moc, to znamená, že když vidíte jeden trénink, nebo jeden cvik, nebo nějaké cvičení, že takhle ten člověk cvičí pořád. Jo? Prostě ta změna těch tréninků je hrozně důležitá. Samozřejmě každý má jiný názor. Já neříkám, že ten můj je správný, špatný, jakýkoliv. Můj je prostě jenom můj. Vy, když si sami vyzkoušíte, že si vymyslíte nějaký třeba těžký trénink, jo, nějaké prostě mega super série váhy, to je jedno, cokoliv prostě budete chtít. Když ten trénink půjdete poprvé, tak jak to tělo na to nebude zvyklé, tak to bude velikánská změna pro něho. A budete to hrozně cítit, když ten trénink půjdete po druhé, takové nebude. Když to budete po třetí, tak už se vám to zvykne ten mnohem víc, když to budete po čtvrté, po páté, tak už to tělo prostě nebude vůbec reagovat, protože se na to zvyklo a bude tam zívat a bude říkat, no, to uznám, teď mě překvap něčím jiným, takže zase to budete muset obměňovat. Ale říkám, někdo má názor ten, že ty tréninky se musí jezdit furt stejně, takže říkám, ale pokud nejste nějací závodníci nebo blázni, vůbec jste se toho nebojte, experimentujte, zkoušejte prostě. Protože důležité na tom je, aby vás to bavilo. A prostě když vám něco nevyhovuje, tak to nejezděte. Když vám něco vyhovuje a baví vás to, tak to jezděte. Vůbec neposlouchejte někoho, že tohle je špatně, tohle je dobře. Na tom není nic špatně nebo dobře. To je to prostě, buď vás to baví, nebo vás to nebaví. Takže jdeme další cvik. Jsem si vlastně, dá se říct, zahřál nohy. Tady pojedeme hakem dřepy. Já bych pravdu řekl, já moc dřepy nejezdím. Zaprvé, protože ne, že mi jako nevyhovuje, ale mě mám nějaký problém prostě s kýčlí, takže prostě nemůžu jet jako by ani, když řeknu mrtvé tahy, nemůžu jezdit prostě dřep. Takže jezdím tady hakeny, ty mi tak nějak nebolí, nejezdím to sice úplně až dolů, ale teď, když mám vlastně napumpované jak hamstringy a jako stehna vepředu, jsou jako zahřáté, tak jedu teď jako takový těžší cvik, zase si dáme samozřejmě lehčí na zahřátí. A zase pojedeme nějakých 6 takování. Budeme se snažit trošku nakládat, takže se pojďme podívat na první. To. Říkám ti, co chcete, můžete jít úplně až dolů. Já to musím jezdit jenom tady. Ano, tady vlastně tu hůbku po dřepu určuje tak kýčel, když už to bolí, tak už hloubě již nejdu, když je to dobré, tak jedu. Samozřejmě každá vymluva je dobrá vymluva, takže vy se na nic nevymluvejte a cvičte. Takže jsme zase trošku naložili,
Velkomíru s páskem a zase jsou lidi, kterým pásek vyhovuje, jsou lidi, kterým pásek nevyhovuje. Já někdy jezdím s páskem, někdy nejezdím. Jo. Není to tak, jak jsem říkal před chvilkou, že když vidíte jeden trénink, že takové jsou všechny. Mně je to fakt, že každý trénink je nějak jinak, něco. Vždycky vymyslím nějaký blbost. Ale o tom to je. To zkusit. Jak se vždycky říkalo, nezkouší se nic, jenom polívka, jestli je to slána. Ještě můžeš, pojď. Vytáhni to, hop. To je ono. Nejlepší je to spolu. Když zase se pokusíme naložit. No, jsem to chtěl chodit, ty kotky. A nečte. Zase jsme trošičku naložili pro mě další sérii. Já znám lidi, kteří dělají jenom prostě těhle domů. Tady vlastně můžete poděkovat mojí přítelkyni, že to natáčí, že se jí chce. A já zase nadávám. Ten aplauz, že chci, všichni tleskali. Nejhorší na tom je, že mi vlastně nemůže moc pomáhat. Vlastně budu muset makat sám, takže vám vlastně děkuju. No a uvidíme, doufám, že jasně nevím, no. Tak si pomůžu sám, no. Takže pojďte na to, no. Zaber, hop. To je ono. Ještě pojď. Když říká, kdyby něco, tak nic. A jen tak zlehka, pimpa. Přátelé, ještě není konec, ještě neodcházejte, ještě když jste. Takže vám ukážu zase takový jeden cvik, který samozřejmě můžete jezdit s jednoručkama, bez váhy, s gumou, prostě je to úplně jedno, jo, zase. Ale tady jde o to. Pojďte si to plece. Tady vlastně natahujete i tu zadní nohu, tu přední, zadní. Vezmete si tímku, tady si tipnete. Jo. Tak položíte úplně. A zas. Vždycky, když budete tady dole, tak s tou nohou jedete dozadu, tady vlastně budete cítit, jak se vám hezky natahuje. Takovej zase zvláštní cvik. Nikomu bude vyhovovat, někomu ne. Zkuste, jo? Dojedete a jdeme na druhou nohu. Zpět na nohu.
Lepněte si pěkně. Takže tam nevím, jestli půjde kvůli té pytli. Vlastně. Pojď. Nevím, jestli máte taky tak, jedna noha lepší, jedna horší, ale já tady tuhle stranu mám vždycky prostě těžší. Jak jsem říkal, já už nebudu už obtěžovat, ale je to fakt super cvik. Jak vidíte i na zadech, ani samozřejmě ne pro všechny. Takže si dáme ještě jeden sérii a pak vám ukážu ještě jeden cvik, který je taky hodně super. Chápete? Když si budete potit, to si nic nedělejte, to se někdy ve fitku stává, jo? Takže nemusíte hned hledat doktora. Prostě to je normální. Naši cvik. Ten bude poslední, tak jak jsem říkal, jezdím vlastně dva druhy tréninku. Ten dnešní ten je takový, jakoby dá se říct, lehčí. Když není lehčí, ale je lehčí. Jsou vlastně nějaké sisi dřepy, co se těch variant nespousta. Já to jezdím kvůli tomu, ať si vlastně natáhnu tady ten sval dole, jak je taková ta slina, stehno. A je to vlastně dobré v tom vlastně, že když mají problémy s klucili, tady vlastně nepracuje ta noha tady, a natahuje se takhle. Vám to hned ukážu. Chytnete se kvůli stability a budete se vždycky snažit. Takhle se tady tak ve tyčce. Tady jenom jdou, kolena na zem, zaklonit se dozadu. Těma rukama si můžete trošku pomáhat, není to jenom na stabilitu, můžete si ji pomoct, ale čím méně si budete pomáhat, tím víc budou dřít nohy, takže záleží na vás, takže se budete podívat. Kolena napředu a dozadu se dáte, jo? Podle se. Dopředu. A vidíte, klíčel se vůbec nehýbe, je vlastně rovně. Když si úplně krásně potáhnete. A zase zakoní dozadu. A nahoře za. Když se vlastně zakláníte dozadu, tak je to vlastně těžší. Čím více jste rovně, tím je to lehčí. Ale říkám, zkuste si to podle sebe, někoho bolí kolena, že nemůže. Ale takový dobrý fakt protahovací cvik na pumpování těch nohů. Já teď tomu zkusím přidat desítku. Nevím, jestli to půjde. Když to půjde, super, když už to nepůjde. Nejdu ještě ten počet, tak tu desítku sundám a dojedu to ještě z vlastní váhy. No? Takže to je zase tady. To kliknete, to je to náhrudník, tady jde se k tyčce. Pozor, aby vám nevyjela tady odsadit, jak jsem chtěl jít zahlažit. Doufám, že nevyjede mě. Najdeme. Pár. Vidíte, jak nám to šlo všechno. Přátelé, mám velikou radost, že jste vydrželi až do konce. Nevím, jestli se vám trénink líbil nebo ne, jestli do toho se dostal. Tady to bylo zase první po takových dlouhých letech. Samozřejmě na rovny ty videologie nějaké jsou. Ale teď se zase zaměříme na taky
různé vychytavky, blbosti, věci, které se vám třeba budou líbit, třeba vás to bude motivovat. A třeba uvidíte, že musíte na sebou lamat vůli, když vám už je 40, 45, i víc, i 50, 60. Že prostě začít můžete kdykoliv. Prostě stačí se rozhodnout a jít. Takže tak, uvidíme se brzo. Klidně komentujte, sdílejte, lajkujte. Kdybyste se chtěli něco zeptat, klidně napište. Kdybyste se na nic nechtěli zeptat, tak samozřejmě nepište. Mějte se krásně, ať to roste, kdyby něco, tak nic, jen tak zlehka a všichni.